Vítejte v Podolí, ahoj! Ale strýc, ahoj Nilo. Že jsme v Podolí, všichni vědí, že jsme poprvé, ale přesto mohli přijít někteří noví, mladí a neznalí, tak tedy vězte, že jste účastníky a hostiteli pelotonu na kole dětem. Projektárové, toto je desetinásobný mistr světa Josef Zimovčák. Představil zdejší paní starostku, my už dávno víme, že to je krásná, moudrá žena, paní Jana Riparová. Tak přeji všem krásné odpoledne a dovolte mi, abych vás také přivítala. Je mi velkou ctí vás tady jménem všech našich občanů přivítat v Podolí. Jsem moc ráda, že váš charitativní peloton opět zavítal po roce do naší obce. Jsme moc rádi, že prostřednictvím jízdy na kole pomáháte i za nás. Proto bych ráda předala šek jménem našich občanů na pomoc onkologicky nemocným dětem ve výši 5000 korun. Milé děti, dámy a pánové, sportovní přátelé, milá paní starostko, především bych se vám chtěl velmi omluvit. Já tady často jsem trénoval a věřte mě, jsem si říkal, dobře Pepku, dneska tu zastavíš a pozdravíš je. Vždycky jsem projel. Takže bych vaší obci přijal další certifikát Nadačního fondu Josefa Zimovčáka a můžu vám slíbit, že jestli ta bude zase vlastně není poslední, protože... My moc tak děkujeme a budeme určitě rádi, když k nám zase zavítáte. A teď bych předala slovo paní Dáši Vackové. Ještě jednou dobrý den. Já už jsem si tady dopředu pozvala moje kamarádky z pěveckého sboru Podolské Frišky a také některé maminky od malých dětí z Podolí. Pepa už po loňském ročníku ví, že my máme na něho přichystanou nějakou špatnost a nejinak je tomu v letošním roce, takže jdeme na to. Jedu takhle cyklotur do Pláštěnce od Grundálu, spěchám, proto riskuju, projíždím přes Moravu, řádí tam ten cyklista, zpomalit se nedá, že ne hlavně Pražáky, jmenuje se Pepa. Dobré každé lobo,
máme tady pro vás ještě obálku, kterou jsme vybrali mezi sebou od nás, od Frišek, a jak už jsem říkala, těch přidružených Frišek, což jsou maminky od ostatních dětí tady u nás v Podolí, které s námi zpívají. Pak tady mám jeden dárek od mojí dcery, ona by se asi styděla vám, ale to vám osobně vyrobila. A protože o vás víme, že ty vaše kolegy strašně na tom kole honíte a když nestíháte, takže s nima nemáte slitování, tak tu máme pro vás jeden speciální dárek a to jsou hodinky s velociperem v barvách letošních dresů. Ale to ještě pořád není všechno, vy víte, že my máme v Podolí rádi překvapení. Já bych strašně ráda teďka za námi pozvala nejmladšího účastníka letošní cyklotour. A sice to je Honzik Bicku s maminkou Nelou. Pojďte za náma. Vás chtěla srdečně přivítat u nás v Podolí. Vítejte, ahoj Honzíčku. Ahoj. Teta půjde dál. Vím, že Honzíček jede cyklotour letos už po druhé, protože vlnil s maminkou Příšku. A myslím si, že jako takový už by si zasloužil, kdyby jsme ho pokřtili na malého cyklistu. Tak jsme si pozvali na pomoc tři malé sudičky. Ať Honzíkovi sudičky jen vše dobré dají, ať pro něho hodně lásky, zdraví, štěstí mají. Přejeme ti, maličký, jako tvoje sudičky, abys vždycky šťastný byl, maminku moc nezlobil. Já jsem sudička prvá, která ti popřeje, ať tvoje štěstí trvá a nic zlé se neděje. Hvězda sudička prvá, která ti popřeje, ať tvoje štěstí trvá a nic zlé se neděje. Jsem ta sudička druhá, mé přání ti přijde vhod, ať tvoje zdraví trvá a vždy jezdíš bez nehod. To je ta sudička druhá, to přání ti přijde vhod, ať tvoje zdraví trvá a vždy jezdíš bez nehod. Já jsem ta sudička třetí, která ti zavěští, ať tvé kolo na cestě sedí, za sucha i po dešti. To je ta sudička třetí, která ti zavěští, ať tvé kolo na cestě sedí, za sucha i po dešti. Říkám, že kmotry a sudičky nosí děťátku do kolébky nebo do peřinky dárek. Honzíček už nám sice z peřinky vyrostl, ale ten dáreček tady pro něho máme, Honzíku, to máš od nás na památku. Je to přívěšek ve tvaru kola a opět v barvách letošní cyklotour. Jak to tak v třtinách bývá, tak vždycky se podobné slavnosti zakončují velkou oslavou. A my jsme si tady za mnou něco pro vás připravili. Já bych poprosila všechny pekařky, které dneska přinesly tady tyto krabice, aby přišly a ujali se jich. Pojďme, máme tady asi 12 krabic. A zároveň bych poprosila 12 zástupců letošní cyklotour v čele s Pepou. Pojďte za náma. 12 chlapů, dámy a pánové, rovnou předávat, jak to tady stojí. Pojďte každému jednu krabici. Já mám bábovku. Já mám štrůdl. Já mám zločů. Děkuji. Já už co batole, nájezdím na kole, za kouzlem přírodní krás. Se člověk z úrovní, ze sportovní, co zvládne kopecky znám. Jedu si po kraji, dívky mi mávají, okeny od krajů cest. Někdy jsem s některou, co
ostatní poberou, když nevím, kterou říct dnes. Bicykl je zdrojem zábavy, kde chci tam sám se zastavit. Pak ztratí žádnou na pedál a hned jsem o kousek dál. Svého manžela a tchána mohla připojit do té vaší velké cyklistické rodiny. Takže jsem hrozně ráda, že napomáháte takové věci, která má pro mě velmi zásadní a hluboký smysl. Jen tak dál. Já taky děkuji za hezký představení, děkujeme, že můžeme být součástí tohoto projektu. Je to už několikátý ročník, který jedu, zatím nikdy jsem nemohl jít všechny etapy, ale těší mě vždycky každá zastávka. Jsem rád, že mě velká inspirace v mém nadačním snažení a taky v tréninku a na kurtu, protože když vidíte Pepu, jak se dře na tom svém obrovském kole do kopce, tak já se na to vždycky vzpomenu, když už nemůžu. A proto jsem vzal dneska i manželku, aby to zažila na vlastní oči, protože to je zážitek, který věřím, že i ona z něj bude jednou profitovat. A jsem rád, že tady máme největší zastoupení jako rodina s Jeřábem, toho jsem sem přivedl asi před 5 rokama a od té doby už se ho nemůžete zbavit, že Pepo, ale věřím, že se chová se slušně, když tady nejsem. Tak děkujeme. My si uděláme společnou fotografii s touto výjimečnou rodinou. Souhlasíte? Jo. Ahoj! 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 Ahoj!